Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Mě už se to nejde říkat. Já jsem to natáčel. Nějak se mi to nepovedlo. Já to měl někde tady, já to už nemusím říkat. Prostě se tam už udělal nějaké stolky. Tady ta jedna paní, s tou se mám dát. Počkat. A já jako tak na to nevidím. To tak máme za úkol. Jo, no to nebudu. Tam to computer. Tak toto video zřejmě bude jako krátké. Takže a tady udělám maximálně pytle. Ne, stolek ne. Tyjo, kávovar. Ne. Kávovar. No, takhle jsem to chcel. Konečně. Double shot. Tak, paní si udělá espresso. Tak. Si ještě někoho přivolám. Tak. A uděláme tohle. Ale. Ne. A kop. Sakra. Říkám. Ne. No, to teda hušanku jako ne. Takže. Ne. No proto. No. A zase to bude jako na 6 minut. Ale cooking ne. Už je jiná. Nažer se. Sakra, proto furt dával sem. Já vymyslím jako lepší způsob. Si to trošku osvětlím. Sakra. No, to je lepší. Ale to tam nepůjde vidět. Já nevím, jestli to tam vidíte. Jo, je to tam. Takže kolik to máme minut? 4 minuty, tak počkat. Takže byl fakt ten Gangster Vegas. A to tak jako budu střídat. Takže no. Máš ráno, tečka, nechceš. Dej si. Ale
Ale holčičko, ty tam sedíš co? No pojď. Já nevím, co to je to dance, ani to zkoušet nechci. A já chci vyzkoušet tohle. Trololo, kotíka, šupašel. Ona si uprdla. Ona si podle prdla. Je to tam vidět? Víš co? Tak si s ním povykládej. Handshake. A to stačí. Kaž. Je to tam vidět? Happy birthday. Ne. A ty Benice. Tak. Si tu povídej, kolik to máme. Tak. 3 aktiv. Co tohle? Takže aktivity. No konečně. Sakra. Co to je za reklamu? Pane bože. To nechci vidět. Jo, tak to je můj největší trapas. Ježišimare. A tak skončíte 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec. No konečně. Teďka se bude načítat hodinu, co? Nejzatrpělivý. Facebook. Já mám Facebook. Počkej. Tak je. No. Tak. A už tu máme 8 minut. Tak to ještě asi něco, jestli tam jen... Very romantic. A ty čo? Ty padáčku, dej si padáčku, tady si padáčku. Hej, jak to? To vy neříkej ze strany. To ne. Jako tak to... Ano, 5 SPČ. Takže tady to asi ukončíme. Ta grafika je jako dost blbá. Takže já to nechci prodlužovat. Uvidíme se u dalšího videa. Čau. A ještě něco, pokud to uvidíte, no nebo něco neuvidíte, že jsem to tak se jako omluvte, já jsem to nedělala, já jsem to teďka dělala na tam tím. A tak nic. Čau.